Kokotko. Bochla mě taky. Svině malá. Prodej se, vole. Panenko zasraná. Rozblomá. My nemáme ještě ani kart, jo? Aha. Aha. Super. Super. Ale... Jedem do piče. Já nevím, jestli nemusíme mít... Co děláš, ty kokot? WTF? Kurva. Jsem ogerem. Ten Černoch tam, vole, to je kokot. Uhni ty retard. Já jsem kokot, jo, když jsem vole sejmul, tak jo. Ty překážel. Ty smajlíci, jak odevírají tu hůl, jsou nejlepší, ještě když jsem myšel zakašlat třeba na Jebač. Splachnul. WTF? Splachnul černou hlavu. To je Ale smrt, ho to jsem vyndat. já, vole. On nemůže vyndat. On tě nemůže vyndat. Super, vole. Ty jsi piči. No a tak Aha, pomož mi. Co je? Kinder to je? super. Kamo, No, že jsi myslel kokot. Aj. to je fakt skvělý, do piči. A zase Norken jste živý. To by bylo za piče jméno. Kamo, tady ty FPSky jsou normálně, vole, halus. Já bych to nedělal, vole, nebo to za chvilku Nejsem respektuje. vidět. Já to pod tím. Nejsem vidět. Že možná musíme kupovat i ty krystaly nějaký, ne? On to všechno sežral sám, vole, kokot. Kolik máš staminy, co? 40. 40. No, ty? To je zmrt, vole. Jak se k tomu hnedka vrhnu, vole, dement. Zaslouží kokot. Ta vole, děláš tlaky na mě, mrtko? Drž ve vzduchu, vole, zmrda. Čarodějnický klobouk. What the fuck? Ty do piči, vole. Oh shit, co to je, kurva? Nasrala se? Ne. Tak na mě jo, Nebo tak... jako, nebo jako nasralo se, ale to už jsem neviděl. Ale, Míšo. Míšo to odsral. Ty kokot. Až to pustí. A kam jdeš? Proč s tím jdeš tam, vole? Já nevím, prosím tam. Tady je. To má jenom 240, ani nebudeme nosit, ne? Kurva, neřve! To jsou asi 3 animáce, debile. Pojď. Zde, vole, tady nám potichu. Děj do toho si, no. Bylo to intenzivní. Jasný, pojďte si, skočte si do vozejku, já vás všechny vemu. Jedem. Jeď, mrtko. Čo, baleč nehypej do mě, vole. Jaký Norken tady? Čau, Norken. To je strašný mluvičko, bylo tady. Co dělá, vole? Jeď, to je zařídíš do piče. Já jsem bral, vole, ze země itemy, ne? Neděláš u policie? Jste v Festis.
Jsou mrtví dva, jo? To už umřeli? Jo. Kámo, my se nemáme MVP, vole... Král loserů, ty koko, nemáme Medina. Ty piče, posral jsem se. Týpek prostě jde spadnout ze schodu, ty piče. Co to kurva bylo? Já asi zabil. On prostě vyjebal dveře z pandu, chápeš? Ty krávo. Dave? Dave. Ty pičo. Dave? Potřebuji, kámo, ty jsi kokot. Potřebuji tvoji pomoc, vole. To si mi fakt, vole, neozýváš kvůli tomu, že na tebe volám? Ty jsi normálně retard. Mám tady, vole, 10 000 a 12 000 box. Takže tam se zmizel, ty kokotko? Jo. Musíš skočit do té díry, ze zhora. Ty tam skoč, já se nechci zabít. To tě nezabije, vole, když tě nezabije někdo jiný. Jako já, balíček. No, tak to zkus tady a pak to takhle. zkusím já. Aha. A ty vej, když tě to předtím nezabilo ani jednou, vole. Je to tutoriál. Co říkal s tutoriálem? Jak se nezabít tutoriál. To pičí. Je co to je? 2 litry. Aha, ty jsi to chtěl zničit, super. Bacha kačena. Ty co kecáš? Jako já nevím. Jsem řekl já? Jo? Já Já jsem nevím, vole. Vlastně. What the fuck? Prostě pojď jak lásky. Oh. Koči bude zhaluzený, čo neděj. Super. Balič. Ne, to nebyl balič. Zabije. Okay. Vole. Kámo, to je takový kokos, to nemůžeš už ani hrát, vole. Co, kdo? No ten Misha však, vole, já mu řeknu, on už tu panenku viděl předtím, podle mě. A stejně se nechal zabít prostě. Já žiju? No žiješ, taky jsme tě obživili, vole. Takže už je to zase minutu, vole, co jsi naživu. Užiju. Pičo, kokot. Tak si to užil. To je kokot. Jdeme na piču z něho, ty se ti jebe. Jsem živej, ty kundo. Jedno. To se už je další 30 vteřin, Misha. Piano, za 38 000. Bacha. Kokot. Uteč. Kamo, Drž ať jde biču. do piči už. Ať jde do piči už.
je tady zabil nějaký velký pingvín, vole. Kam ti říkám, že on prostě hraje louku do toho a jim se nechává suicidit, piče. No fakt? To už není možný, ty piče, aby tam z toho chodil. Myslíš, že fakt hraje louku? Vole. Ty jsi normálně jako vole, ty hraješ real ty kokot v tým střech a proč jsi indic tak debil? Žiju. Máš mě? Ty mrtvo. Já tam dokončím, ty kokot. Takhle. Blbečku. Držbu. Nemůžete nic. Nachapalič. Neber ho. Jakým očím má borec? Nechte mě. Kamu, kde je ten Mišo? Tady. Ah! Kurva. Už není. Že je vůbec ještě? Bachalo něco. Kurva. To neslyší, ne? Ty smrde, nech toho. Kam to pochybá? Bacha bude. Jsem mrtvý. Já už mám na sebe, já jsem v něm. Co se děje? Nevím, běž s tím ode mě, kamo. To je normální retard. Ty borec. Ty tobě balič ještě. Ne, já jsem tam nebyl koučový. Co říká? Co, já jsem tam. Já jsem tam. Já jsem tam. Jak to klačnu? Ne, Komu neumřel? ne, Myslím, aby se nechal nasadit. balič. Kámo, to mi neříkej, že mě ten zabije, vole. Vole. Plastik. Baliče borec. Balič, to jsi umřel ty? Jo. Bacha, Matěj, jsem se zastřílel. Jsem to viděl, jak jsem otevřel ty dveře. No to oni všichni běhali. To dá běhali tam, možná? Ne, pojďme běhám. A my jdeme, má. Jo. Vůbec. On na tebe taky nemá náladu. Kokot! Proč se umřel jako? Vysvětli. Píče, jak zabil třeba 40, ty vole. Spadni kokot. Ty jdeš píču a radši chytej věci, vole, až tě budu podávat. Mluví tak dlouze. Stůj. Tak vole, nepotřebuješ být vysoko. Kamaráde, 7000 mám muset, to se zase. Co ti jebe? Kamaráde, tak teď koukej, co to dělá s tvým hlasem, jo? Počkej, padám dolů, šum. WTF? Ty letíš? WTF? To je antigravitační, vole, sračka. Já to mám nějaký... Já tě slyším nějak divně. My tě všichni slyšíme divně. Počkej, opatrně polož to. To No, je to? dobrý.
Dobrý. 6 kg pod Bacha, někdo tady je? Co to A nesem bylo? myšu. Nesem neviditelného, nesem myšu. Nějaký duch? Obláček? Šmout? Co se ti tam stalo? Kačátko. A neřekl jsem to ani, já myslel jsem to kačátko, vole, vyjebaný. Co je? Šmout. Kurva, co je? Počkej, já si to držím. Hej, zmrde, nech mě. To je normálně uchyl. Kamo, už jdi do prdele, vole. Ahoj, No, Balič. ahoj. Čus. No, ono se prostě aspoň. Mě naštěstí nic nedělají. No, hele, Balič. Vypu. Přežije to? Nevím, míhátka? zajímalo by mě si teda. Tak to přežije. Nedá. Pade mu dá. Tak já jsem měl 47 životů, to jsem co dělá, vole? Ježíš, to je dement. Ale si jsi borec. No, počkej. Balič, ty seš normálně jeblej, můžeš mi říct, proč ses tam za ním vrátil potom, co tě jebnul vozem? Jsem klepečný. Jsi borec. Kokotina. Rugrat. To je buzerant. Bacha. Pojď to. Zmrt. Proč ne, když je to na Dej mozaiku? No jo, ale další Oko, věci. bacha. Jsem mrtvej, No, asi. musíš jít do piče. Jak? Do piče z toho. Skákej pryč. Chceš jít za roh tady prostě? To není tak jednoduchý, kámo. Prostě. Víš, že to dal? A umřel. Ale dal to. Uhni. Jaký Jak jako ty bys krystaly? mě taky zapomněl? Co tam meleš? Vyvoz, uhni. Jsi vyjebanej? Vyvoz, ustup. Zastřel ho normálně. Šprdě. Ty kokos. Ještě ho prodej, vole, nebo kup, nevím, co si nedělej. Prostě dej moc ústupek a zastřelil, ty kokot, psa, ty kokot. Nebo už tady nic není? Tohle ještě. Ty vole. Ty se prostě zabiješ, že mi to chceš sebrat, kámo. A tady v těch skřínkách budou asi věci možná. Budou, no. Počkej, Ale kde? Mišo nám Stůj, odháněl za Mišo, život, vole. Vrať Beres. se. Tak tam dones, ne, kurva. A proč bych to tam měl donášet, vole, když... Super, vole, tak jsem to tam dones, kokot. Matěj než umřel, tak se zadalo, proč by to tam měl donášet. A tady. Co seš ty za kámoše, ty kokot, to nevím. Bacha, jde sem, vy idioti. To je čurák. Ty koko. Tak mě se to natáčelo, ty koko. Buď v klidu, já to mám, ale Miša to kvůli tomu rage quitnul. No a tady už. Piju, chápeš?
Co? Temperec. Jsme piči. Je tam. Proč mluvíš ty kokot? Nechceš mu rovnou říct, ať jsem jde ty kokot příště? Jebek? A teďka jdeš píču. To je ještě něco zajímavého, co bychom si mohli koupit? Kamo. WTF, proč mě to žere? Super. Takže teď jsme to projebali celý, jo? Nechceš mi říct, že jsme to projebali celý? Ne, Dobrý. dobrý. Vybuju to. Jo. Co dějeme?